Dámy a pánové, a zleva už se rozjeli tři anguly, které nás za chvilku zvítnou. Takže můžeme oficiálně zahájit letecký den dní 8.9. září 2018. Můžeme vidět první parašutisty, kteří se nám vznáší k finskému letišti z Andu z výšky 800 metrů. Mělo bych být celkem 630. Já si myslím, že Honzovi Bečkovi je určitě líto, že nemůže být nahoře. Je to tak? Ty jsi říkal balír na padáku, to si balí každý sám, nebo jak to funguje? Určitě každý parašutista si musí být schopen a měl by tu padák zabalit pro sebe, pro vlastní přeskoky. Na komerčních přeskocích samozřejmě existují varianty, kdy si najmete baliče, ale tady v tom případě to tomu tak určitě není a každý parašutista si materiál odveze, odnese k nám do parašutárny na balírnu a připraví si ho na další pouštní a další skok. Jsem Romanem Kramaříkem, který se právě dneska vrací ze své cesty kolem světa. Obletěl tři oceány, tři kontinenty, za 30 dnů uletěl celkem 47 000 km. A jeho mise od přízemíle končí právě dneska a přistoupení si proletí nad naším letištěm. Takže vidíte, dámy a pánové, my jsme svědky tohoto historického výsadku na těch historických padácích. Můžete si všimnout, že ten tvar těch padáků je úplně jinak, je teda čtverhranej. Tolik se neřídí. Ten úplně vlevo, ten výsadkář, co tam je, tak má pod sebou schozenou takovou jako zásobu, by tam měl nějaký náboje nebo něco takového, to, co měl při přeskoku úplně vyměnit na prsou, tak potom po otevření toho hlavního vrchlíku odhodil a pustil vlastně na té šíře pod sebou a měl s sebou nějakou nadstandardní výbavu. Takže takhle nějak vypadal výsadek za druhé světové války. Vidíte, že ten dopad na tu zemi je opravdu docela tvrdší a musí být provedený takzvaný parakotou. Přecvaknutý zuby, cvák dřin po pravé straně, aby se nezlomili kotníky. A víte, že je vlastně v různých vyprávění, v různých filmů, občas ten dopad nebyl tak ideální. A my tady máme samozřejmě i české neposlušné řidiče Mazda 3A47534 a Mazda 4SI4787. To jsou dvě vozidla, která prosíme o přeparkování. Děkujeme řidičům. No a vidíme z levé strany přilétat tři anduly. Takže si užívejte, dámy a pánové, průlet 3 a N2.
jo, krásně, krásně, že jo. Tadyhle ty, co teď projíždí v té areně, v těch černých kopinách, to je CRV tým, tak na konci vám předvedle své umění napadátní a uvidíte, jak krásně to všechno žebří, zrcadlovej sled takový, pak tam bude sekirka, no uvidíte, to se máte na co těšit. Na konci, a to jsou providenty vzadu, ty nemají zdravý rozum, protože tohleto bych na padáku nikdy nedělal. Jo, a zapomněl jsem říct, že jejich týmu je nejkrásnější a nejlepší. Ale Rádio Vlerios pojíždí na říkáci právo a poprosí Manduly, aby pak se právem už byli na právě. Za právem. Hodiny, prostě normálně ten Instagram, ale počkáme se, až přemáhneme se, tak bych poprosil kuky, aby jsme byli trošku potichy asi, protože ať si máme možnost vychutnat zvuk toho motoru. Dobrý den, Baker a Sokol po spuštění. Kupěn, Karlo. Je to francouzský vynálezce, letecký konstruktér, který uskutečnil první let přes kanál La Manche. Letadle těší duch, takže vyhrál tenkrát docela slušný peníze. Taky musíme samozřejmě říct, že na tomhle replice byly provedeny téměř všechny vzlety, které provedlo inženýr Jan Kašpar, včetně přeletu non-stop z Pardubic do Kukla Praze. Tady musíme říct, že už v roce 1910, kterým v roce začal do historie letecký, u nás hned v několika směrech. Jedno, které prosílí je samozřejmě ten první rok inženýra Jana Kašpara 16. dubna. Nicméně to zemské stuhu zajetnou, nebo na našem území, které by dokázali postat do typu aviaty Karabel Schweitzer, který také letal legendární Berliet s úplným předstihem než inženýr Kašpar. Šlo o úřední zkoušku veřejného letu v Malé Sisí, tady konce od Plzně, který byl naplánovaný teda o dva dny později. Vypadá, že jde na přistání. Takže Vítelý Jungmeister startuje, aby se připravil na tu výkázku a hned zátoční zemí Sokol 1N1D. Výrobce tohoto letounu je Oliver Hocken, konstruktor zemí Krublič a rozdíl do 1949, výrobní číslo 281, motor je dal terminál 4.3.
sportu je dřevěná pevná, vyrobená ve štích vlastního Dušanská a Handario tady na letišti Stuník. Maximální rychlost tohoto stroje je 310 km v hodině, cestovní 230 km, praktický dostup je 4800 m. Potřeba je přibližně 25 litrů na hodinu. Nádrž má celkem 125 litrů benzínu. Maximální zetová váha 800 kg. Prázdný tento stroj váží 500 kg. Pro představu, abyste viděli, jak je asi veliký, takže rozpětí je 10 metrů, délka 7,3 metrů, výška 2,2 metrů a to bude asi tak všechno. O tom postroji, teď si můžete vychutnat pomalinku ten jeho let a ještě to vám řekl něco o Dušanu Hřitalovi, kterému je 63 let, léta od roku 1974. Říkal, to je až nějakou voják, i tady na rozlíském letišti, MIG 21, L-29, L-39, MIG-21 lítal, to vlítá na Boeingu 737, takže někoho z vás třeba převezu na dovolenou. Celkový nálet je obdivuhodný, něco přes 15 000 hodin. Na Slovensku to tady měl. Která poskytla tyhle ty prostory od místního letiště na tuhle úžasnou akci, která je vlastně západní Afrika. Ale když máme v tom trošku čas, tak já bych taky upozornil, kdyby náhodou se tady děti nudili, tak prostoru zavěří, je tam pro ně připraveno spoustu atrakcí, takže se tam můžou. Nebo můžete se tam na chvilku odložit, to je ten technický kůže ho a když se koukejte na letecký den. Dámy a pánové, Peter nad náma teda začal svoji nádhernou ukázku a byl to příští dvou akrobacie vyráběn od druhé poloviny 30. do 20. století v Německu. Vznikl vývojem typu Peter 131 Jungmann a sloužil v Luftwaffe jako hlavní typ pro výcvik letecké akrobacie. Byl vyvážen do několika zemí a dodnes zůstává oblíbeným veteránem. Na seriové výroby se letadlo dostalo v roce 1936 ve verzi Pikrodí 1930. Ten stroj byl brzy odvizán s ruským kancléřem Adolfem Hitlerem, aby na 11. německého průmyslu takové vlastnosti tohoto
Polikarpov na dráze zlítá a vážení diváci, dámy a pánové, a příznivci leteckého provozu, my se nyní přesuneme do Ruska, budeme nedaleko města Bělgorod na začátku července roku 1943. Německé velení připravuje velkou letní ofenzivu s názvem Citadele, která vstoupí do historie jako bitva u Kursku. V Rusku má hlavní SS tankové divize Das Reich jíždí v lehkém víceúčelovém automobilu Tudelwagen a výdobě označovém jako Tagore. Průzkumníci budou kontrolovat mapu, zaznamenávat skutečnosti do mapy, které jsou na místě, jsou určitě pozorní, ale přeci jen nehlídají. Mohlo hrozit nebezpečí. Hlídka je zaskočená, jeden z nich, který dokonce zraněn, ostatní opětují palbu, ale je jasné, že na otevřeném prostoru jsou ve velké nevýhodě. Průzkumníci prchají někam, kde se lze přes letadlo ukrýt. Jejich úkol je pro tentokrát nedokončen. Sovětským letům se sice nepodařilo hlídku zlikvidovat, ale i tak již působili ztráty a hlavně zabránili nepříteli v podrobném prozkoumání terénu. Thank you.
Ten Polikarpov byl v roce 1927 vlastně vyroben v kanceláři, to je Polikarpova pod pojmenováním U2, tak učební, který se stal poslí legendou slovenského letectva. Více než 40 000 vyrobených těchto strojů. A Polikarpov udělá poslední průlet a potom bude na přistání. Budeme mávat. Tento letoun byl využíván hodně za druhé světové války a létalo na něm spoustu pilotů. Bylo využíváno hlavně jeho tichého vchodu. Létala na něm dokonce i ženská letka. Rokem je pokudy letiště pozemlíně od jara do podzimu, což je charakteristický zvuk motoru Merlin, který potká po tou legendární americkou směrství na tom městě Fire, seriovou výšláka a spoustu sášky zvuk. Prohání po pozemské vody, ale na tomu letiště zvuk a střední Evropě jeho pilot a majitel Steve Speed. Třetím rokem díky Steveovi usedná za řízení městu Fire i pilot Radim Vojta. První čas, který po 69 letech od konce služby Spitfireu, který v československém letectvu znovu letá tento krásný historický letoun. Také vidím, že Čechoslováci se zase vracejí na historické éra a Radim Vojta, je mu 41 let, letá od roku 1994. Jeho výčet typů, na který vyskal, tady vidět uvedčený tanky na židli, která má sídla, tak je to pravda, protože to nikdo našel, má nalikáno 11 100 letových hodin. Zajímavost o něm tady mi napsal, že je hrdý a blízký, ale na to hrdý. Zkazuje divákům, nech jsou všechny bytosti šťastní, takže užijte si z předvedení překrásného letounu Spitfire v podání Radima Vojty.
prototyp Spitfireu z letu v roce 1936 a během válečných let byl neustále modernizován. Bylo to první hlavně v letech 1938 až 1948 a během 10 let vzniklo celkem 20334 tisíc výborů. První Spitfire byl zařazen do služby už před 80 lety a velmi úspěšně zasáhl do bojů našich vojsků druhé světové války. Boeing B-75 Spearman ve skupině DH-82 Tiberwood. Oba dva tyto letouny jsou v barvách RLAF a připomenou svou společnou ukázkou výcvik budoucích československých bojových pilotů v letech 1942-1943 a 31. skladrony v kanadském Devinchnu. Elementární výcvik československých pilotů se po přesunu na kanadskou půdu odehrával u 31. elementary Plankovou. Provincie Alberta přišlo první z 11. náčků do kurzu 60, který začal 20. Boeing B-75 Spearman je jedním z nejznámějších amerických dvoubojpilotníků. Byl navržen a poprvé vyroben v roce 1933 v americké továrně Spearman Aircraft Company v Wichitě. Za pouhých 65 dní byl používán v základním leteckému výcviku v armádě námořnictvu Spojených států amerických a v mnoha dalších armádách spojenců. Tento stroj, který tady můžeme vidět, to je ten první, byl vyroben pro námořnictvo Spojených států amerických v roce 1943. Byl používán k tomu základnímu výcviku. A v roce 1948 byl prodán vládou Spojených států za 500 amerických dolarů do soukromých rukou. Ozbrojenými silami další více než 30 zemí a jako soukromáčí klubová letadla letali Tiger doslova po celém světě. Jinak tohle bylo tak tomu letá od roku 1989. Tak ukázka Spearmana a Tigermonta se blíží ke konci. Oba dva letouny nám za chvilku přistanou.
ještě jsem ukázal diváku, máme 4 minuty na skok. Zatáhne druhé základní zástavy. Doufám, že se nám podaří zachytit. Dobrý den, mý rádio. A už jsou tamhle vidět zleva, že? Děkujeme moc. JAS 39 Gripen armády České republiky z levé strany v průletu ve dvou kusech. A teď tady začne čoro. Maximální rychlost v Lamaky 2400 km hodině a dolet 3000 km. Kluci, moc krát děkujeme, bylo to vynikající, studili jste velký aplaus, díky. Tak ty už nás neslyšeli, ty už byli někde tady. Pilotů ze Svazarmovských a jiných adekunglech. Roman lítal taky na Orlíku, na Krajánku, to je takový ten historický větron. A lítal taky na L13 Vivat, takže to je takový ten zase motorový větron, to jste taky někdy viděli. Má nalítáno něco přes 520 hodin, je to instruktor, můžete se u něho vyučit pilotem větroně. A v roce 2016 se umístil spolu s Milošem Ramrtem na druhém místě kategorii větroní. Takže si v klidu a v pohodě vychutnejte ten bezmotorový let, takovýto krásný konzání tohoto letounu, kde jsme poprosili kluky, aby nám tam dali nějakou podhudbu jemně, než nám ten hrňák doklouže a přistane.
začala ta finále, za 4 za dámy a pánové, z levé strany už vzlétá Petr Kopštajn a pilot Red Bull Airways jde na plzeňské nebe. Klimatickým speciálem Extra 300 se předvede a ukáže nám svůj individuální Petr Kopštajn. Předvede prvky vysoké akrobacie, což už je trošičku jiné létání než při závodech mezi pilony, kde je především o dosažení času a se zapojení kouty. No a já jsem si to...
Dámy a pánové, na z levé strany Junkers 52. Tento letoun byl často přežíván jako tamtejů nebo podtajů. Je to přemotorový samozřejmě dolnopočí pro přístupnou osádku a daleko nám přesunící. Sloužilo to dopravní transportní a výsadkové letadlo vyráběné v roce 1945. Vzniklo i několik speciálních verzí zvláštních zařízení pro nákupy cizáky. Jako hledačné míči, plováková verze byla taky ve výrobě. Nikdo si to také ve španělské občanské válce první bojovou akci německých Junkersů 52 přidal do 20.1936 letáků nad ostrovem Gran Canaria z letounu Lufthansy. První bombardovací operaci provedly dva německé Junkersy 52M 13. srpna 1936. Jejich cílem byla republikánská bitevní loď J1 zakotvená v Máze, kterou pilot náčelní Henke jednou kubou zasáhl. Poslední bombardovací akci Junkersů U-52M ve Španělsku byl nálet na Belmez 26. března 1939. Počas druhé světové války a během bojů za druhé světové války byly Junkersy nasazované do všech bojových operací německých výsadkových jednotek. Na začátku druhé světové války používání maximálních kvapel proti pouštu 7 skupin U-52. 10. května 1940 se zúčastnilo 373 strojů Junkers 52 tažení proti první Beneluxu Francie. Účastnil se přičas při přepadení Řecka, Kréty, pokusu o letecký most, který zásoboval obklíčenou 6. armádu u Stalingradu. Nákladní automobily Dodge, GMC. Jsou zde i polopásy Mustang, MC, jednotní společnosti. A jsou zde i Se střed.
britským Spitfirem, který se objevil na krajině. Wind 290 degrees up to 3 knots. Odluky po přistání okres vstupem práhu 2-4. Anduli po přistání okres vstupem práhu. Alfa Romeo Charlie, jako by. Check us, raketě malu. Perfect, thank you very much for this one. Pokračovací letou Jak 11, který byl určen jako přechodový výjimčí nebo takový zaškolovací letoun při přechodu na ruskou proudovou techniku naší armády. Motorový dvanický den je prošních určený polo pokračovatní zvuk vojenských pilotů. Umožňuje taky nástup střelby, bombardování a fotoprůzkumu. Prud tvoří příhradová svařená konstrukce z ocelových trubek vyslužených profilových drátů. Prý karosel je z lehkého kovu a plátna. Na trutě přitažné trubkové motorové lože nesoucí jednořadý hvězdicový 7-válcový motor Šeftov AF-21 o výkonu 700 koní. C11 vám předváží pilot Vladimír Perouška. Mimo 64 let, vítá roku 1969. Vítá do toho příče, Boeing Stearman, Boeing 737, Jak 11L39. Celkem na 1,45 letadlech má na lítání kolem 23 000 hodin. Tam byl spolu s tímto motorem dlouhodobě zapíčen do leteckého muzea a dne 6.18 se po dlouhém pobytu na zemi tento letoun C11 OK UZS opět znesl ten titul. A jsem rád, že tenhle letoun lítá díky Lomu Praha a všem příznivcům. A teď se odpočím, abych si moc nepráhl. Děkujeme, Dilos, díky. Děkujeme, Dilos, díky. Takový vláda berou pracovo. Kabiny C11. Až přistane, tak mu samozřejmě zatleskejte, protože jeho výkon stál za to. Trenére, C11 je na zemi, takže na dráhu. Dráhu. Tak, už máme další letoun. Jo, tady ještě využiju to, jak jestli bavíš, jaký je rozdíl mezi civilním a...
to bude jenom takzvaný odlet do prostoru, kde nastoupí výšku a připraví se na svoje vystoupení, na tu hlutářku. Taky si vysvětlím ten nádherný zatím, to je to dlouhodobý země. Maskovaně vodíká, bude maskovaný. Pravý čas na svojí ukázku. Tak děkujeme a hrubě dámy a pánové nad našimi hlavami, že to vystoupení budeme 126. Možná roku 1947 s pilotem panem Švábem. Letoun dostal označení na sedmý jazec, a se přes trenér Kristofovým tím opačem do nazvání pozdravní. Vydalo se ostroj smíšené konstrukce, který měl trup svařený z truby, byl potažený plázem a měl se vzhledem přízno. Toto pasou ještě seriová výroba, který se vzhledem 1919. Takže tady máme Jakuba Šimka ze Sulkova a taky Vítka Hovorku z Horišova. Takže vážení rodiče, máme tady u nás Sulkova, takže Sulkova je pod dohledem stavné exercelatelky společně České republiky. Takže Jakub Šimek ze Sulkova a Vítek Hovorka z Horišova. Na tom dní 126 nám ukončil ukázky a teď máme možnost vidět přímo dvou vrtulníků, dva, a my jsme tomu Pardubicí. Ta ani dvojka, bohužel jsme avizovali, že to bude označení 0718, bylo by to takový pěkný, protože 0718 na takovýto zrbatový než MI2 se tady začínala ta záchranná služba v Západu Českém kraji. Jo? Tak tento poslední kult vrtulníku MI2 0719 je posledním letajícím vrtulníkem MI2 České republice. A tady máme ten Instrum 480B, který tam vysel, tak to je vlastně nástupce a nahradí nám tyhle ty MI2 ve výstupu vrtulníku. A
dvojka, létala tady v tu záchranku hodně toho, možná si pamatuju, že měli taky hnutý zbarvení, později potom něco podobného, jako má dneska ten Sokol, tak byli celý červený. Je to vlastně hrdina, který vyráběla polská republika a jeho dalším vývojem byl vrtulník Vecia Sokol, který jsme měli možnost posloužit do průletu. Centrum leteckého výcviku v Pardubicích je součástí státního podniku OM Praha. Má k dispozici příčné letouny Zim 42 až 43, oba prostor 39, transportní stroje 410, vrtulník Istrom, MI2 a MI17. Takže to je MI2, mají to jenom jednu. Ten Istrom je lehký užitkový vrtulník, který je vyvinutý a vyráběný americkou společností Istrom Helicopter Corporation. Na M1 se nám říká pilot Petr Hajík a je 51 let. Létá od roku 1983 a říká na tuto ještě například L13, Z43, M2, M8, má kvalitáno 5800 hodin. Je to hladí, hladí a je to bývalý vojenský pilotník, který vítal i na letišti na Borku, bývalý kolega, vítal ani 24, tak já si ho pamatuju ještě jako začínajícího pilota, protože nám tady ta vývojka přivádí základní prvek výcviku, vlastně pro pilotu vrtu vítá, že to je takzvaný ten vys, nebo přemístování u země, malá výška, vrtulníky většinou působí v těchto malých místech a je první starek výsledný ten výst. Tak počátek výsledku pilotu na vrtulníku je ten, že vám vyslíčí stranec 50x50, tady má vrtulníky takovýto stroj a přijímu vás ten stejný zavisel, protože ho se v něm klidně to dá práci, podobá se to výšší technice pilotáží, protože tam vyslíčí vám malý. A postupem, co si vy se naučíte, vy se takhle všechno přišitá mi dojka, otáčet ve vzduchu, provádět tu malou míšku, tak postupně potom se zvedáte míšku s tím, že říkáte podle těch strojů, do mračí a tak podobně. A až se pilotem první třídy, tak můžete předvádět tento vrtulník na různých airshow, kdyby náhodou se chtěl někdo účastník a výklad jako pilot letecké záchranné služby musí odlítat přes 1000 hodin v této letecké záchranné službě. Musí prostě být připravený na vítání výklad, protože, jak říkají lidé, pilotící lidé, posteli a féru se nemůžeme vyvolovat na to, že nám to včera šlo. A v současných ekonomických podmínkách, když se stane pilot pilotem první třídy, to trvá přibližně až 10 let. Tady je taky všechno mávání, vidíte, že ten vrtulník je to něco specifického, tak mu zamáváme taky Peťovi, to je pěkný. Ústrom, to je to samý, to je to hodnám přivádný špatě, to je taky Thank you.
teda předvádí takzvanou souvratovou zotáčku nebo něco podobného jako souvrat. Není to ten klasický souvrat, to provedete na sportovním letadle, kdy to letadlo vytáhnete nahoru, tam se otočí a poté tam je trošku zpátky. U vrtulníku je to trošku specifický. Ten vrtulník někam cestuje, takže se vrací do krávu někde jinde. Jinak vidíte, že má velmi dobré manévrovací schopnosti. A na takový ten základní výcvik pilotu vrtulníku je Baťovo letounu, který kdysi dávno ještě do své slávy se takhle koupil. Hodně to vlastně na cestu po celém světě. Hodně to samozřejmě zvím havaroval, nebo to je cílno. Takový druhý stroj, kvůli to tuto, že to dokončil. A oba dva stroje se zachovaly. Jedno vždycky, že to bude. Tento letoun vzletěl poprvé v roce 1934. Je znám od různých světových aerolinek, takže KLM, Qantas, Lot, British Airways, ale i soukromých provozovatelů letadel. Královské letectvo používalo tento letoun pod názvem Harvard.
Hladu hned přistane a pak začne útočit Spitfire na Kinderce. Vzhledem k tomu, že na tomto typu letounu bylo vycvičeno i několik stovek Čechoslováků, kteří pak sloužili v řadách britského královského letectva RAF, byl na počest našich letounů v červnu 2017 přebarven plzeňský herbát 1796 do podoby stroje FX352 kódového označení 11, se kterým naši piloti letali pokračovací cvik druhé cvičné. A je to ten stroj, který vodí celou skupinu. Ty Texany, Harvardy, je to jak dosto. Okay, bravo, byl unit Texas. Ne, jdem. Bravo, ano. Mají u nás, takže se zastavte. Hlavním generálním partnerem leteckého zařízení je firma AXA, CNC stroje, tradiční výrobce CNC frézovacích multifunkčních a speciálních jednoučilových obráběcích strojů, česká společnost zázemí mateřského podniku v Německu s tradicí víc než 50 let, rozšiřuje to své řady a přijme elektrikáře a servisní techniku do provozu v Hořovicích. Informace najdete u hangáru číslo 3. Maximální rychlosti a něco blíže k tomu UFčku, je to vlastně
což je ruská zkratka pro krátký stop a krátké přistání. Tento letoun oproti té původní 410 má trošičku prodloužený výtrup, zvětšené rozpětí křídel, stabilizátorů. Tyto 410 u letoček byla zvedena různá řada bonifikací s různým vybavením, s různou schopností vzletu, maximální váhy do letu a tak podobně do roku. Celkem bylo vyrobeno přes 1000 kusů, okolo 350 v roce 2008 a nejvíce jich bylo exportováno do Evropské unie. Takže dámy a pánové, poslední průlet z 410 UVK
hlas, co tak mám. Vypokračuj. Thank you.
prototyp vzletl v roce 1947. Něco malinko o jeho technických datech, rozpětí 14,6 metrů, délka 9 metrů, výška 2,7 metrů, prázdný váží 1294 kg a vzletová hmotnost je 2300 kg. Pro své vlastnosti mohový výbor tento stroj si našel práci skoro v 50 zemích, poskytoval prostor pro pilota, taky 7 cestujících a náklad o hmotnosti 680 kg. Podvozek mohl být kolový, lyžový, plovákový či oboživelný. Jeho maximální rychlost je 257 km hodině, tady možná 3 km na minimálce. Stoupavost je až 5 metrů za vteřinu, dostup je 5,5 km a dole 250 km. Výběr nám přistál a teď z pravé strany, takhle zprava ze zadu se blíží 526 na svoji ukázku. ...kilometrů. Takže teď něco o tom. A jinak tady máme zase toho našeho oslavence na nebi. Tady Jako správný oslovenec to tady dneska rozjel, že jo, takže tady kolíky vydrží. A můžeme se těšit na poslední naši ukázku, která tady bude, a to bude ten kop toho UPRV a padáří a bude ten možný vidět, co se na to dá ten ven. Děkujeme za předvedení Zvína a všechno nejlepší příští narození nám, děkujeme moc a hlavně hodně zdraví, budlat. A teď už se budeme jednou pozdrav panovi, kterou diváky, kteří tady viděli a sledovali boj. Yeah.
Letiště, respektive přilehlý tábor, který slouží v podstatě jako základna. Základna pro osídlové zabezpečení. Základna pro letiště zabezpečení. Začíná poklad, něco se děje. Rychle volají pro leteckou podporu. Dělem.
předpokládané a vidíme ty hodně. Americký obrnění průzkumního automobil Wilhelm a pěchota vybavená bazukou pálí proti nebezpečnému německému protivníkovi.
tak i ty. Ty vystoupení patří opravdu do zdobám na těch letečních dnech. Výskok byl proveden ve výšce 18 metrů. Teď na svědě samozřejmě. Vypadá to, jako by na vrchníku seděli, ale není to tak. Parašutisté vyšší ve svých ostrovních mášinů je spodního pouze vrší nohami. Po připojení poslední parašutista vyhodí stuhu. Stuha je 35 metrů dlouhá a půl metru široká. Co by mělo následovat? Ve výšce přibližně 12 metrů, to je ještě vystoupí sem do nižší šíšky, až to bude na 12 metrů, tak se odpojí spodní parašutista se stuhou a předvede spirálu. Takže spodní se odpojil. Bělá trojice vytvoří formaci zvanou zrcadlo. Všichni při k sobě slezou po šňůrách a v jednu chvíli si budou skoro stát na ramenou. Takže to ono, to je paráda, teď bude. Potom se chytí za nohy, to už taky vidíme, a spodní parašutista otočí svůj vrchlík k zemi a bude hlavou a vrchlíkem dolů. Tato formace se dá udržet pouze několik vteřin, protože tam působí veliké odstředivé síly a je potřeba veliké fyzické síly to udržet. Po několika vteřinách se spodní parašutista pustí a zbylí dva utvoří ještě formaci zvanou sekera. Chytnou se za nohy a namíří se, no to je teď, vrchlíky kolmo k zemi, teď mažou dolů, teď mají nudly za uchem. K zemi budou padat rychlostí přibližně 35 metrů za sekundu a nevíčinám, že jim zdraví rozhodně. Tohle to by normální člověk neudělal takhle, takhle mazat dolů. Dámy a pánové, česko-slovenský tým, Compact Skydive tým, čtyři parašutisté, Jirka Pospíšil, Martin Kučera, Adriana Šputová a Tomáš Deml. Jako do peřiny, jako do peřiny. Tož vítajte na zemi, jogaři. Tož vítajte, zdravím vás. Velký potlesk pro tuhle čtveřici, dámy a pánové. Celý se schod vyžadí.